Já mám právě taky, no se to v té španělský, to je taky museli využívat, protože když se to bralo, strejda si vzal neteř, neteř si vzala strejdu nebo v obráceně, prostě když to nemohlo mít zdraví děti. Ještě takhle dál proti, tak každý se tam ti podívat a máte se možná vůbec. Jste písnička nejoblíbenější, kterou miloval. Dobrý večer, dámy a pánové, vítáme vás na galerijní noci v roku 2012 Alžběji v České galerii. Ačo! Píše se v celém světě o krizi demokracie, o krizi parlamentarismu. Oč běží, co se v Evropě po světové válce politicky děje. Urychlil se všude přechod od aristokratismu a monarchismu absolutistického přes monarchismu konstituční k demokratismu. Stručně vysloveno, vláda jednoho se vystřídá vládou všech. Zde ulice Praze a mezi nimi byl Alois Lakisman nebo Karel Tajka, který už to byl zmíněn, který to naštěstí není. A, ale také třeba Jan Berik, Hoš. Tady zastupuje tedy ten obraz Madony Nejsvětější Trojice Český bojující. Pošlete si také toho malovaného rámu, že ty malované rámy, vlastně to je podle způsobů byzantských obrazů. A tady se vlastně krásně objevuje Filip a Jakub, že objevuje se tady svatá Kateřina, svatá Barbora a čeští zemští patroni svatý Václav. A tady je taková ta slavná karlovská ikonografie svatého Petra, který je řečen jako a samozřejmě dole.